Jižní Libanon ovládá šiitské radikální hnutí Hizballáh. Financuje ho Irán a jeho největším nepřítelem je židovský stát. Od začátku války v Gaze, tedy od loňského 7. října, se situace vyostřila i zde, na libanonsko-izraelském pomezí. Útoky na území nepřítele denně provádí obě strany. Izraelská armáda i Hizballáh. Právě se nacházím v historickém centru města Marjayun. Je asi 20 minut po izraelském útoku, zřejmě dronem. Od místních jsme se dozvěděli, že bylo zřejmě trefeno nějaké auto, v kterém můžeme se jen domnívat, že byly nějaké důležité osoby. V autě, které zasáhl izraelský dron, jeli dva příslušníci Hizballáhu. Ti zemřeli na místě. Izraelci cílí na členy Hizballáhu, ale často se útoky neobejdou bez civilních obětí. V tomto případě bylo zraněno i dítě. Hizballáh od začátku války v Gaze ztratil přes 400 ozbrojenců. Většina z nich umírá po zásahu dronem, tak jako Ibrahim Salami. Toho dnes hnutí vyprovází na poslední cestu v jeho rodišti, vesnici Blída. Nacházíme se právě ve vesnici Blída, kde probíhá pohřeb jednoho z martyrů hnutí Hizballáh. Tato vesnice je normálně opuštěná, je úplně na izraelsko-libanonské hranici. Tady za mnou už je vidět hraniční pásmo a první opevnění izraelské armády. Vesnice Blída leží přímo na hranicích s Izraelem, je velmi poničená izraelským ostřelováním a normálně je zcela prázdná, lidé tady už nežijí. Pohřbu ale místní využívají k tomu, aby navštívili své domy, aby se pozdravili se svými sousedy. Hizballáh je striktně uzavřená organizace. V tom spočívá jeho největší síla. Často ani rodiny bojovníků netuší, že jejich blízcí bojují s Hizballáhem. Dozví se to mnohdy až s jejich smrtí. Právě jste shlédli volně přístupnou část této reportáže. Pokud vás zaujala, budeme rádi, když se podíváte na stránky www.reportérky.cz, kde ji po zaplacení předplatného najdete celou. Děkujeme za vaši podporu.